U minulé parodie jsem říkal, že daná parodie navazuje na tu minulou. Byla to lež. Pár ten vzkaz, kde jsem to říkal, byl nahrán, než byla nahraná celá ta parodie. Takže jsem nemohl vědět, jestli to bude navazovat nebo ne. Každopádně žádná nebude navazovat, takže díky za pochopení a jo. Nevyřízený účet. Oh, hele, to je ten kýt. Pravý čas na to, abych do ní nespala tyto. Nechápu, proč se směju. Dneska je to přesně rok od té doby, co si tam je spůjčila ty prachy a nevrátila je. Bože můj, tak vlastně, no když se nebudeme hýbat, tak nás snad neuvidí a nepokusí se nás zabít. Nemám smysl k životu, adios, usadění. No, vypadá to, že jako jediná oběť si tu zbyla ty. Nezajem. A co kdyby jsme se pokusili tu věc vyhledat a pomstit se jí? To zní naprosto pitomně, stejně jsem tady přilepena vteřinovým lepidlem, neptej se proč. Mohli bychom počítat s podílem. Pročže tady jsme? Plně zům neodoláš. To bude ona! Tak pojď! A ještě sebevražené čipsy pro jistotu. Tyjo, málem bych zapomněl. Tak jo, začneme asi tím. Kdy hodláš ty peníze vrátit? OK, asi použijeme poslední možnost. Snad ty sebevražený čipsy nebudou levnej šunt. Wow, on funguje ještě předtím, než jsem jeho dal. Bože můj! Konečně pomsta! Hele, nepřeháněj to moc s těma sebevraženýma čipsama. Mám jiný způsob, jak tě dorazit. Kreslení! Až se pokusíš nakreslit nějaký obrázek, pořádně dězej to, jo? A to je můj plán, jak tě knockoutnout. Tvůrce této parodie mi neplatí, takže nemám důvod říkat, za kolik minut ta bezejmená věc nakreslila svůj obrázek. Dobře, u týhletý parlonice je až moc jednoduchá kritika. Zkusíme se přesunout na styl pětiletého dítěte. No tak to vypadá hrozně. To je tak styl 3,5letého dítěte. I will kill you. Můžeš toho nakreslit trochu víc? Dobře, to stačí. Dobře, buďme k sobě upřímný. Ty obrázky jsem po tobě chtěl, aby ti měla exekuce co zabavit.